Chlápeček, co to dnes v mindráku, sedí teď ve velkým baráku, veliký fáro, v hubě cigáro, už ne andílek, teď je debílek. Těžko se, fakt se ubrání a tak je hustinka, strašně humánní, velmi morálně, škodí po straně, pomlouvat docela hodně udělá. Známých výstydle těch hajzlíků dělaj politiku, píšou kritiku, počej jim zaplanou, při útoku stranou, ve škole andílci, teďka debílci.